Tak schválně, Zelenský je připraven zmírnit své podmínky pro konec války, tvrdí spojenci. A tady tohleto video bude úplně stejný, jako pokaždý, když se bavíme o něčem takovém. Jako absolutně stejný, protože to je v podstatě furt stejný. Protože je tady ohromný problém. Lidi tady tohleto prezentují jako ohromný nějaký jako obrovský ústupek a tak dále. A že prostě v tomhletom případě prostě jako Zelenský evidentně ví, že prostě prohrává a tak. Ale tam je naprosto ten největší problém, já nevím, jestli jste tom slyšeli, ale je tam jiný jiný hráč, jo. A ten hráč není Biden, jo, ten hráč není prostě uh, předsedkyně předsedkyně komise, ten hráč není ani prezident Pavel, ten hráč je Putin. A Putin je ten další, kdo by musel vyjednávat mír s někým. A tam je ten ohromnej, ohromnej malinký droboulinkatý problémeček. A ten ohromný malinký droboulinkatý pro, problémeček je prezentace, nebo celková prostě prezentace těch mírových plánů z hlediska těch absolutně základních podmínek, aby byly rusové ochotní jednat o mírových plánech. Prostě proto, aby rusové byly úplně jenom ochotní jednat o mírových plánech. Jo? A to je ten základ. jakože nebavíme se o tom, nebavíme se O tom, že by to měl být ten mírový plán. Bavíme se o tom, co by se muselo stát, kdyby aby rusové byli ochotní jednat o mírových plánech. Je to, že by Ukrajina musela demilitarizovat že by se museli vzdát veškerých těch, veškerých uh, prostě nároků, nároků na to být někdy v Evropské unii v NATO, že by museli, že by, jak ta demilitarizace by znamenala, že by se museli zbavit většiny prostě vojenské techniky a bylo by to limitovaný, já nevím, jestli na nějakou snad stovku dělostřelectva a prostě pár vojáků a tak. Mám moci, že ani letectvo by nesměli mít a ta, prostě zábava tady tohle toho. A potom potom by to samozřejmě bylo jako, že by byla vytyčená nějaká zóna, ve který by se přestalo střílet, teda, že by se řeklo, že 10 kilometrů nesmí, jakože v podstatě jak, jak, rusové, tak Ukrajinci by měli jakože odstoupit od určitý, od, od, od té linie asi na nějakých 10 kilometrů, že by tady byla vytvořena nějaká linie 10 kilometrů, od který by museli ustoupit. Ta linie by následně musela být teda jako demilitarizována, takže že Ukrajinci by museli stáhnout většinu svých jako jedno a vůbec těch věcí, protože by Prej museli jako zbavit se teda toho dělostřelectva tak, což znamená, že by museli opustit svoje momentálně zakopané pozice, jo, potenciálně ne, tady, tady nejsou zakopaný, ale tady by museli opustit nějaký ty svoje zakopané pozice, které jsou připraveny k nějaký obraně a potom teprve by mohli teda, a změna vlády, děkuji ti Věro, a musel by dojít ke změně vlády, to znamená, že jednání by ani nemohlo být v případě toho, že tam Zelenský jako v tuhle chvíli je, takže by musel kompletně jako dojít k nějaký změně vlády na nějakou jinou a teprve potom by mohli jednat o míru. Takže když prostě Zelenský říká, že je ochotný zmírnit podmínky pro mírové jednání, jo, anebo Putin říká, že jsou připraveni na mírový jednání, tak v obou případech tady je nutný si uvědomit, že to v podstatě pořádně nic neznamená do té doby, pokud stále si někdo myslí, že jsou schopni něco získat vojensky. Jo, protože ty podmínky si budou klást, takovýhle podmínky prostě si Rusko klade jenom na základě toho, že si myslí, že jsou schopní získat toho víc. Jo, protože stále jsou schopní něco urvat nebo tak a potom následně si kladou podmínky tím způsobem, že jako tady tohleto chtějí samozřejmě ještě urvat víc těma násled, následním věcma, ale do té doby, než prostě budou potenciálně prohrávat, tak v podstatě nebudou ochotní vůbec jako uznat nějaký jako nižší podmínky, co týče tý demilitarizace a tak. Takže v podstatě, jako v tomhle tom případě, jakákoliv věc, která by tam byla prostě pro mírový vyjednávání, tak je to v podstatě o tom, že Rusko si akorát diktuje podmínky, co chce dosáhnout a tím to končí. Jakože tam, tam vlastně není, tam není extrémně další jako super postup, co se z toho dá nějakým způsobem vyvodit. A zároveň, jako pro Zelenskýho ohledně těch ústupů od jednání, tak taky způsobem, který byl naznačený ukrajinskou vládou a prostě řekněme Ukrajinou celkově, byl ten, že oni zase jsou ochotní krátkodobě v podstatě uznat okupaci, ale nejsou úplně ochotní uznat, že to území patří Rusku. Jo, to je jako jedna z takových těch důležitých věcí, že oni jsou ochotní prostě na x let přijít o území. Jo, že ten, ten v podstatě jejich představa míru, kdyby mělo dojít ke klidu zbraní, tak by to v žádném případě neznamenalo demilitarizaci, tak by to naopak znamenalo Zvýšení militarizace, jo, protože v podstatě, v podstatě to, že by došlo ke klidu zbraní, by znamenalo právě navýšení těch vojenských příprav, protože by očekávali, že Rusko zautočí znovu. Jo, takže klid zbraní by v žádném případě neznamenalo prostě, že by se uvolnilo z, ze zbrojení nebo tak. Jestli něco tak by mohlo dojít k posílení zbrojení, protože najednou by nedocházelo ke ztrátám takovým. To znamená, že vlastně víc peněz by mohlo jít do zbrojení, místo toho, aby se opravovaly mosty a silnice potenciálně, který byly zničený tím letím. Takže tady jde o to, že, že naopak by. Pravděpodobně, došlo k navýšení prostě zbrojení. Což je ta představa Ukrajinců, aby se byli potenciálně schopný bránit. A i z hlediska Ukrajinců, je to o tom, že oni předpokládají, že až prostě Putin doputinuje, tak by mohlo dojít k tomu, že. A třeba by byla nestabilní Rusko a Ukrajinci by mohli to získat zpátky. Ne vojensky, jo, aby bylo jasný, nebylo by to o tom, že by vtrhli a to a jako vybojovali by to potenciálně, ale nějakým politickým způsobem. Že to je, že to je především jako Putinův projekt a ve chvíli, kdyby v podstatě jako Putin už tam nebyl, tak by bylo mnohem jednodušší získat to území zpátky nebo prostě nějakým způsobem obnovit ty věci, nějakým způsobem dojít nějakému jednání, prostě něco vymyslet a tak dále i prostě v rámci prostě schození sankcí a tak, což zase Putin, jeden, jeden z jeho podmínek toho zase jednání o míru je prostě scho určitý schození sankcí, což je zase věc, která, o kterých by se v nějakých ohledech dalo jednat, ale zase ten trošičku strach je v tom, samozřejmě v tom, že by to posílalo Rusko, i když těžko říct tuhle tu chvíli, protože jejich ekonomika je rozjetá tak, tak jako blbým způsobem v podstatě, že i i schození sankcí by nemuselo mít úplně jako pozitivní, pozitivní dopady a ve skutečnosti ještě by mohlo dojít k nějakým jiným problémům během toho, jo, že vlastně schození třeba toho zbrojení by pro ně byl problém, takže to taky ne, jako oni v podstatě nemůžou přestat dělat v tuhle tu chvíli, protože by si tím totálně vyrušili svoji ekonomiku, takže tam je, tam je zase jiný problém, proč oni by ani nepřestali zbrojit a z jiných důvodů by samozřejmě ani nepřestali zbrojit, ale ten, ten hlavní důvod, ale mohli by nakupovat věci líp od Číny, protože už by neprocházelo k válce a tak, takže tam by, byly, tam by byly Byly trochu jiný omezení a tak. Ale v podstatě ta důležitá, ta důležitá věc je, že stále mírový plán v podstatě zase Ukrajiny neříká: Hele, tohle území je teďka ruský. Jo, to, není ten, to, není to co je na stole. Ten jenom říká, že je to v současné době okupovaný a že oni jsou ochotní potenciálně nechat si to dále okupovat. Jo, že by byli ochotní prostě podepsat papír, dobře, teďka je to okupovaný, ale jednoho dne to získáme potenciálně zpátky, co už by nebylo na tom papíře, ale prostě tak, taková, by byla, taková by byla ta nálada. Takže když prostě momentálně Momentálně se i t, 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 jako mluví o těch územních ústupcích, tak se mluví o ústup, u, u, územních ústupcích tímhle tím způsobem, že, ten mírová, že ta sm, mírová smlouva, kdyby podepsali mírovou smlouvu, tak by nevypadala tak, že by v podstatě říkala tohle území je ruský. Oni by podepsali mírovou smlouvu, tohle území je okupovaný a v nějakém bodě by mohlo dojít k návratu potenciálně. Takže jako v tomhle, v tomhle případě tak jak jsou zase, tak jak je to prezentovaný pro ty, pro ty konce války, kdyby, kdyby mělo dojít skutečně k tomu konci války, konci války, tak by to Muselo být skutečně tak, že v podstatě jako Evropa, nebo celkově NATO, nebo můžeme říct prostě Spojený státy, donutějí Ukrajinu jako k nějakému tomu, což by. Jako, že, by, že, by, muselo fakt jako dojít k tomu, že by v podstatě odřízli kompletně od jakýchkoliv, od jakýchkoliv těch, od jakýchkoliv podpory, což ovšem zase z hlediska, z hlediska samozřejmě našich, našich na to, jako toho, jak vidíme momentálně svět, tak ten problém je, že takovýhle, takovýhle takovýhle v podstatě odevzdání Ukrajiny by bylo viděný z bezpečnostního hlediska jako více rizikový. Jo, že, v podstatě, že v podstatě tohle by akorát mohlo pozbudit některé naše nepřátelé z toho, že když budou dostatečně dlouho otravný a budou dělat dostatečně dlouho nějaký jako bordel, tak v podstatě je možný získat něco z toho a je, možný získat ústupky od západu. Což není dobrý způsob, jak vlastně vyjednávat, protože vždycky platí lépe to, lépe to, mluv o míru a drž velký klacek během toho. Takže, což je spíš ta strategie. Takže opět, jo, Zelenský může teda říkat, že zmírnil svoje podmínky, ale ty podmínky zmírnil jenom ze stavu toho, že uh, je, jakýkoliv jednání o míru by znamenalo návrat území, do jakýkoliv jednání o míru by znamenalo, že to území stále odevzdáváme Rusku, ale chápeme, že ho momentálně nedostaneme zpátky. Takže tak.